Taky. Můžeš dát každý jeden? Co? Přemýšlíš, co na tím mami vidí? No těžký, čo? No těžký, čo? To je úsměv. Nevidí tam a nevadí. Vypíchneš si oko, ty koník. Ne, miláčku, ne. Fujky, hadička. Netaháme za ní. Neškytej mončičáku. Což jak mončičák. Vytřeštil ty oči. Mončičák, malý mončičák. Jak ti mami může pomoct od štíti? Co? Jak by to mohlo stačit, ne? Pomalinku dejchej. Ty ses přepopal, viď? Přepil ses. 15. Cvaldo. Ty náš Cvaldo. Takhle ti otočíme, tátovi, až si tě ještě žije. Ať tě ještě vidí, no? Tam je táta. Ty pak jsme. Čau, tati. Au. Ti tam, co ti to tam? Ty nebudeš mít rád focení jako tatínek, veď? Ty bys taky schovával. Neboj, to nebude dělat blesk. Nebude. Ukaž to tátovi. To musí všichni zdokumentovat. Ty spinkot, veď? No jo. No. Chudáčku náš, kytací, co s tebou? Co s tebou, škyťo? Co s tebou, draku? Pojď mezi. Pa. No.